Takže ahoj všichni, dneska se zahrajeme 99 nocí. Je tady nějaký tady update. Koukám. Hustý. Takže to možná se tam nějak bude sbírat, nebo já nevím. A asi si myslíte, proč mám jenom 4 dny a takovýhle avatar. Protože hraju na taťky mobilu, takže tak. A protože mám vybitý mobil, takže takhle si to dá. Budu sama, protože jako chci tam mít, protože nechci tam mít nějaký prostě lidi. Jo, možná nezvládnu takový to, jak se jmenuje. Jak se to sakra jmenuje? Ty kultisty, nebo jak se to jmenuje, tak ty možná nedám, ale aspoň to zkusíme. Jo, dobrý. Jdu jako první nasekat trošku dříví, protože nebylo by dobrý, kdybych hned jako první prostě mě schořel oheň. Což se mi možná sami. Mně se to jednou stalo a hned jsem umřela, nebo skoro hned. Takže já to dám do ohně. Tady to. Tak. Aspoň jako trošku, protože až budu mít trošku jako větší oheň, tak se vám ozvu. Tak jo lidi, já jsem našla zajačí tlapku, takže si ji tady odložím, že pak mě to mohl někdo vzít, kdybych jako to hrála s někým, že jo? Takže tak. Předtím, já jsem to hrála před chvilkou, moc se mi nedařilo teda, takže jako s tou zajačí tlapkou. Teď končí jako, že by na asi 3. zajíce se mi to povedlo, takže jako celkem dobrý. Tak, já se taky pozbírám. Dám to do ohně. Tak jo, potom to budu dávat tady, protože si chci koupit, jak se to jmenuje, tohleto a možná i tohle. Takže tak a teď tady nemám nic, takže já takhle budu dělat. Protože musím se pořádně připravit, až přijdou ty kultisti, protože sama na ně fakt jako asi nemůžu jít, že jo. To bych možná nedala. Takže bych byla ráda, kdybych to dala, takže aspoň třeba jako 7 nocí. Jakože já mám na mobilu, tak jsem asi dala nějakých asi 20 dní, cca nějak tak. Tady vidíte ty králíky, které jsem zabila, takže tak. Já to teď hodím, asi spíš mám level 3, tak to spíš hodím semka. Potřebuju kolik, že na to dřeva. Potřebuju na to 12, a já tady mám dokonce 3. Tak jo, budu hlavně sekat stromy, to je takový jako... Jo, já jsem vám ještě neřekla, že oni jak tady mají toto, takže tady mají prostě to... Počkej, není tady někde ten pan, že bych mu dal tohle. Jo, tamhle. Tak jdem mu to dát. Ne, pak lepší, když to s někým hrajete, protože vlastně, nebo s někým nehrajete jako cizím, že prostě tam random dáte... Ne, já jsem to nestihla, dobrý. Přemýšlím co. Možná tu sekeru, protože no, i když zkusím, protože když si dám pytlík, tak aspoň vím ty věci, ale když sekeru, tak aspoň mě bude líp zabíjení. Možná tu sekeru zkusím, nebo ten pytlík. Tak, pytlík, mám pytlík. Já totiž někde, že ho najdu zase truhlu a tam bude, musím říct tata, protože tady v těch domech. Tak vždycky myslím, že je nějaká truhla. Tady nevypadá, že by byla truhla. Třeba tady nahoře. Jo, tady je. Skoro vždycky v nějaký budově. Prosím, a tam není pytlík. Je tam baterka, ale to je taky dobrý celkem. Baterka. To dáme do ohně, teď si nemusím brát asi. Tak. Dám sprint.
musíme fakt dát hodně dnů. Dáme to do ohně. Vlastně už tuhle druhou noc chodí ty, nebo ten jelen už se může zabít, takže tak. Lidi, až já budu trošku dál, tak sám ozvu zase. Aby vlastně tohle video nebylo zase tak dlouhý, tak prostě to budu stopovat a potom se vám to různě ukáže. Lidi, já našla tady ty na zvířátka. Tak to jsem mega nadšená. Ne, noc, zdrhám, za chvilku jsem ozvu. Lidi, vidíte tam toho jelena? Vidíte ho? On má nějaký šátek. Jako, viděli jste ho? Tak to je mega. Jsem našla tady 14 zvířátko, což je mega hustý. Já to tady vezmu. Dám to do ohně. Tak. Mám vlastně 3. level, takže tak za chvilku sám zase ozvu. Tak jo, jdeme si ochočit zvířátko. Chci mrkvičku. Zrovna máme dát, tak. Jakože by já jsem to našla, takže já se tady vždycky takhle beru do pytlíčku, přijdu s tím králíčkem a co já jsem to někde odložila, tu mrkev, to je jedno, tak se zmíjím. Sprintuju proto, tady je žába, tak se radši od ní, vím, že ji můžu zabít, ale já ji nechci zabíjet. Tak, jak se jmenuje? Jed? OK. Já si ji teda pojmenuju jinak. Já si ji třeba pojmenuju já si ji pojmenuju nějak. Já si ji tam jahůdka takhle budu mít. Tak. Ne. Co to je? Tak, jahůdka. Bude to jahůdka takováhle. Tak. A za chvilku přijdou kultisti za pár dní. Když je noc. Jak ty konce byl den. Nechápu. To by bylo divný, kdyby byla hned konc noc. Tady je vlk. Lidi, vidíte ho jako já? Tamhle je druhý, ale on se mě asi nevšímá. To je hustý. Z toho takhle nevšímá, když tak už uteču nebo ho zabiju. Tak. Jdu to dát radši sem. Ještě potřebuji. Já ho zabiju, třeba tam mě padne vlčí kůže, ne, nebudu to radši dělat, třeba mě tam vlčí kůže nemusí padnout a padne mě za maso. Ale to je taky dobrý. Ale jako hlavně jsou dobrý ty dýně. Jako mně přijde ten halloweenský tak to je mega hustý. Takže já si to pak zahraju, až budu mít nabitý můj telefon, tak si to na svém zahraju. Už mám na to, ale jdu si to udělat. Počkej, kolik mám teda 12? Cože? Já nemůžu. Ty 12 třeba, já mám 12. What? Já se na to šetřím jako blbec. A ono to nejde. Jo, já musím pak zachránit to dítě. To je jedno, ale co bude těžký, lidi umřu, já to vím, že tam umřu. Takže já počkám a za chvilku jsem lidi, už jsem vím, já musím potřebovat ještě víc dřeva.
Takže tak asi si dojdu za chvilku, až bude den. Takže lidi, máme tady den. Hrozně se mi to lidi už seká, takže za chvilku to video skončí. Takže se mějte. Asi, ale ještě ne. Ještě se neloučím. Já si jdu otevřít. Tady už vždycky byla, nebyla? Tady je vlk. Jsem se ho lekla a tam je... Dobrý, a tady je tu. Já jsem se ho lidi tak lekla. Jak já vím, že dovnitř můžu, ale... Yes, sáček. No, počkej. Já mám úplně ten samej. Tak jako... Není tady ještě lepší třeba? Nebo není tady ještě nějaká druhá, asi nevím. Tak nic. Lidi, vlastně tohle je všechno z dnešního videa. Je vidět, že jsme přežili. Nezapomeňte dát like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj. Ještě, jak je vidět, umřela jsem. Chtěla jsem, takže ahoj. A u dalšího videa